vyhrávat ten, kdo jich udělá v podstatě nejvíc. Jo? Jednoduchý, že? Pojďte si to zkusit. Můžeme si to zkusit na černo? Můžeš to zkusit i na černobílo. Jo, tak jo. Ty musíš, pojď, ty musíš, protože to je pro tebe výzva. Počkej, tak Ukaž já se. to teda zkusím. Ten Myslím, typ že je to neznám poprvé, teda, ale jo. jakože znám Ty úplně totiž ty. ten závesný Takhle? systém, víš? Ano. Že neznám. A no. Hele, ale ty to nesmí se řechtat, kozo. Když makat, ne. To je v prdeli, viď? To je makačka. Tak to ještě zkus. Já se zprostá. Ok, teď mám ještě jednu šanci. Já, Zkusím. ale jo, to Ale víš co, dáme já vás vám ještě druhou. přiznám, mě uklouzly ty boty. Jo, to bude botama, tak pojď, teď to dáš už. A co je lehčí a co je těžší? No tak páka, jako, dobře, tak Jo, čím... takhle! No počkej, vyvěž se, úplně natáhni ty pařáty. Ježišmarja, já musím něco udělat. Tak a do pytle a zábavu mi strhne body, že jsem mi tady vyválela. Ty krása, Tak já vám nevím teda, holky. Ty vole, kolik jsem už Tak to zkusíme. Ne, dobře, hele. Nemusím pořád vyhrávat, ale já jsem věděla, že jako vím, že na to mám, že jako že nějaký tohle přitahovačky, ale nevím, jako mi to přijde to vadný, ale... Víc takhle, pojď trošičku, no. A teď se pojď, toč se, spevni břicho, spevni břicho, přitáhni lokty k tělu, vyvěž se, no nech nohy jak jsou. Takhle. No, a teď se přitáhni nazpátek. Jo. A zase do Musíš vzpažení. mi to vysvětlit. No a zase Tak. pomalinku, natáhni ruce Tak. a zase nahoru přitáhni a do vzpažení, no vidíš. No tak to je jiný kafe, že jo? No, když ty jsi jak tele urvaná z řetězu. Tak dobrý, jak jsi to zkusila, tak jsi to... Jak udělám 300, přísahám. Já se vsadím, že 300 neuděláš. Tak Já se vsadím, že 300 neuděláš. 300 ne, ale No, tak... takže nekecej, pojďte si No, to tak jo, zkusit, šup. Tak... Hele, víš co? A fakt bych udělala 300 a předvedu jí to jednoho dne na kameru. Dám to klidně kamkoliv a předvedu jí, když udělám 300, není problém.